Vážení diváci, přijďte s námi procestovat čtvrtý největší ostrov světa, někdy označovaný jako osmý světadíl. Dne 13. června od 18 hodin proběhne v sále městské knihovny v Nýrsku cestovatelská beseda Madagaskar s vůní vanilky i potu paní Saši Rivolové. Ta nás ve svém povídání, doplněném o krásné fotografie, zavede na tento ostrov, jež nabízí nepřeberné množství zoologických zvláštností i překrásnou přírodu. Budeme se společně prodírat deštnými pralesy národních parků, budeme naslouchat úžasným zpěvům endemických poloopic lemurů a představíme si i další vzácné živočichy. Pokocháme se zdejšími malebnými baobaby a zelenošíme si na plážích s bílým pískem a průzračně čistým mořem. Jak píše autorka besedy, tropický ráj i peklo, to je Madagaskar. Budeme se na vás těšit.